Společnost TMPK uvádí den strávený v zoo. Dneska jsme navštívili zoologickou zahradu. Je, a podívej, co tady je za opici. Ta snad uklízí, nebo co? To snad je možný. To mi je parapet. No, tak to je super. Chtěl bys Kubičku takovouhle opici doma? Ano. Fakt? Jo. No jo, ale jak ji dotáhnem domů? No to nevím. Myslíš, že půjde s náma? Podívej se, jak důkladně překládá ten hadr na půl. To je možný. To je prostě čistotná opička. No. To je super. No to jo. Well.
Jo, tady je to. Tady jsme. Tady jsme, takže jsme tady. Tady jsme. Jo. Tak kde jsme? Tady jsme přišli, tady jsme vyšli. Tak ahoj, ahoj do dalšího videa. Čau.